Tohle je další díl pořadu Saviory Odpovídá, kdy vy se ptáte a já odpovídám. Dneska je to takový Lego speciál. Mavili jsme se o kvalitě neoriginálních stavebnic z AliExpressu, řekl jsem taky, proč je nenávidím. Podívali jsme se na nový set zpátky do budoucnosti, vzal jsem to i z pohledu toho staršího setu, který je velmi investičně zajímavý. Dostal jsem dotaz, proč jsem si vybral Lego, a podívali jsme se na nejlevnější dílky u nás ve skladu. Jaké máš zkušenosti s neoriginální stavebnicí z Aliexpressu a obecně s kvalitou dílků? Ten zapeklitej fake. Já ho tak nemám rád. A hlavně ho nemám rád z toho důvodu, že to máme zamíchaný kolikrát v těch našich použitých balících lega a musíme to třídit, vytahovat. A tak, takže prošlo mi legem, nebo prošlo mi rukama už mnoho neoriginálních kostek a Upřímně neznám ty značky. Nechci tomu dělat jakýkoliv promo, abych to propagoval, protože uh, k tomu mám odpor. Z logiky věci prodáváme jenom originální Lego. A i když věřím tomu, že je to z Aliexpressu zásadně levnější, kolikrát to i splní úplně stejný účel, tak já mám na Legu hlavně rád to, že to je nějaký, nazveme to, uchovatel hodnot. Je o tom x článků, x různých výzkumů, kde je to fakt potvrzený, že to je dobrý uchovatel hodnot. Já neříkám, že to tak může být do nekonečna, ale aktuálně to tak je. A já, když už utratím peníze a ne malý peníze za nějakou věc, tak chci, když si to za x let rozmyslím uh, a budu to chtít prodat, tak to bude mít nějakou hodnotu, což u toho AliExpressu úplně neplatí. No ale teď k té kvalitě těch kostek uh, prošleme rukama fakt jako obrovský množství různých neoriginálních dílků. Některý jsou věrná kopie, která na sobě drží úplně stejně jako Lego, a upřímně eh, oni používají i stejný font na těch čudlíkách, takže eh, tam je místo Lego napsaný nějaký eh, jiný čtyři písmena a nejde to skoro jako eh, okem poznat, pokud se na to člověk fakt jako nezadívá. Takže to jsou třeba ty jako dobrý eh, kopie, a pak jsou nějaké jako horší, kterých bývá zpravidla zásadně víc. A to jsou dílky, které když dáte k sobě, tak na sobě ani nedrží, nebo jsou nějaký pokřivený, ta barva je taková hnusná, už, už, ve srovnání, když byste měli, a teď nejde o to, když je to nějaký jako set pro dítě, ale když je to padělek nějaký jako hezký stavebnice, tak ta červená není třeba tak jako hezky červená, jako, jako to bývá u Originálního Lega, ale zároveň třeba musím jako vytknout, že třeba bílou barvu, a mluvil jsem o tom už někdy v minulosti, že bílá barva je u neoriginálních kostek zásadně hezčí vždycky poznáte, protože oproti těm zežloutlým bílým kostkám v rámci originálního lega, ty fejky jsou vždycky čistě bílý a jdou krásně poznat. Takže tam bych třeba jako dal zase jako trochu plus tomu, origina, tomu neoriginálu, ale jinak nevím, no jako já vidím hlavně potenciál v té hodnotě a upřímně ten neoriginál se hrozně těžko prodává my ho tady schraňujeme do krabic a prodáváme to jednou ze čas na kila a i tam docela dlouho trvá, než to jako prodáme a je to, je to takový jako podivný no. a upřímně nevím, jak se to na AliExpressu prodává, já na AliExpress nechodím, nenakupuju, tam já mám Amazon a eBay a zaměřuji se na nákup čistě z Evropské unie, nikdy nejdu jako dál a Upřímně nevím, jestli to tam mají rozdříděný jako podle značek nějakých neoriginálů. Věřím tomu, že by se dal vychytat nějaký jako lepší kousek stavebnice nebo značka, která to má dobrý, ale vzhledem k tomu, jak to tam jako vypadá na tom AliExpressu, tak tím, že nebudete mít nikdy jistotu, že je to opravdu ten jako set nebo ta značka, kterou chcete, v té kvalitě, ve kterých jste zvyklí, tak je to takové jako koupení zajíce v pytli, a až když to přijde sem, tak zjistíte, jestli je to dobrý nebo špatný. Takže nevím, chtělo by to otestovat, a pokud by tímhle směrem člověk chtěl jít, ale já upřímně zastánce toho nejsem a nechci tomu dávat jakýkoliv další podklady k tomu, aby si to lidi takhle šli udělat protože mi to prostě nedává smysl. Jedna věc je jako ušetřit, já mám rád ušetření, ale taky mám rád pak tu hodnotu na druhé straně a tady prostě vím, že to jsem kdykoliv schopen poměrně snadno prodat a není to jen, že koupím stavebnici za tisícovku a tu tisícovku můžu vyhodit zrovna z okna, protože e to prostě už výhledově neprodáme, jako nevěřím tomu, už vím s, od, s odstupem času, za kolik jsme prodávali ten neoriginální balík a jako za dvě a půl kila je to, je to maximálně nějakých 600 korun a to je spíš o tom, že my fakt jako dlouho čekáme, než se na to vůbec někdo najde, protože to nechcem prodávat zase jako ultralevně. Když už jsme si s tím dali tu práci, aby se to vytřídilo z toho originálu. Co si myslíš o novém setu 10300 zpátky do budoucnosti? Asi před půl hodinou jsem o tom starším setu zpátky do budoucnosti natočil samostatný video, takže teď použiju ty data z toho a řeknu to tady. V podstatě. Ten starší set je velmi zajímavý a od něj bych se odpichnul, protože ten set stával v roce 2013 nějakých 1100 korun, aktuálně ho v novém nerozbaleném stavu v Česku prodávají za nějakých 6,5, ve světě se dá sehnat za nějakých 5, 5,5 tisíce, s tím, že v použitém stavu má aktuálně hodnotu přes 3000 korun. Já nevím, jak byl mířen tenhle dotaz, jestli z pohledu investice nebo jak, ale v podstatě oni teď vzali ten stejný set nebo to auto ze zpátky do budoucnosti. A e, předělali to do většího modelu, protože ten set byl velmi trendy a fanoušci to asi chtěli. Nevím, jaký je přesný důvod toho, že e, vytvořili ten set znovu. A tady ta verze 10300 je vlastně obdoba, jenom větší bude stát víc peněz, respektive ten set už vyšel, takže e, stojí víc peněz. Teď z hlavy nevím, něco přes 4000, jestli se nepletu. A teď jako je to teda zajímavý, není to zajímavý, upřímně, co jsem tak koukal, zase nemám soupisku kostiček ještě, ale ten set je složený z tajlů v šedé barvě, kterých je na trhu docela málo, už ze zkušenosti svých vím, že se velmi rychle prodávají, takže za mě třeba tohle to je jedno z hledisek, který hraje roli v tom, jak moc zajímavý ten set jako může být i z dlouhodobého hlediska, protože ty shady tiley jsou prostě ve světě vždycky problém a pokud je nezačne chrlit jako v každém druhém setu, tak potom bude pořád velká poptávka a poměrně malá nabídka, takže to samozřejmě hraje roli trošku v rámci ceny, ale to je jenom nepodstatný detail. Ale pokud se na to jako díváme z pohledu investice, tak já si myslím, že vždycky, když bylo něco hodně úspěšného investičně x let zpátky, vy právě třeba ten menší set z roku 2013, tak ta jako dnešní obdoba je dost jako ve stylu toho, že všichni na to koukají, hele, tak tady ten starší set byl takhle úspěšný, tak rozhodně i takhle úspěšný bude tenhle set. Ale právě nemyslím si to. I když tenhle set je větší, zase jsou tam jako jiný figurky, ale v tom globálu bude mnohem víc lidí, kteří potom budou jako bláznit a budou se snažit si to koupit, protože budou doufat, že to bude mít stejný hype jako ten starší set, ale ty starší věci z pravidla neurčují tu tendenci těch nových věcí. Jo. To je podle mě asi nejpodstatnější věc, kterou je potřeba si jako vzít v potaz. Jo? V dnešní době lidi na LEGO investice koukají mnohem víc, než to bylo x let zpátky. Nikdo neví, jak dlouho každý set LEGO bude vyrábět. Mně se ten set jako líbí. Já nejsem úplně fanoušek tohohle filmu, ale má to něco do sebe, o tom žádná. Hlavně se mi líbí v dnešní době, že dělají ty když už je to takhle jako luxusnější set, který je dělaný pro dospělí lidi, tak, nebo převážně pro dospělí, záleží samozřejmě, takže dělají ten stojánek na ty figurky, včetně ty jako kartičky, nebo jak to nazvat, té cedulky. To mně přijde hrozně cool, ale nemyslím si, že z pohledu investice to bude tak zajímavý, nebo spíš Ono to asi bude dobrý, ale upřímně nikdo neví, jak dlouho to LEGO bude prodávat, jestli nepřijdou ještě další sety do téhle série a co se s tím vlastně jako bude dít. Takže já bych od toho neočekával stejný hype, jako to bylo kdysi. Myslím si, že to je takový jako lepší průměrný set na investici, ale to, co jsem říkal už v předchozích videích, pokud set vyjde, nemá smysl bláznit z pohledu investice, protože z pravidla ten set, když už si s ním Lego dá tu obrovskou práci, aby ho navrhli, vytvořili, krabice vytiskli, všechno, tak bude na trhu poměrně dlouhou dobu. A nemusíme se bát toho, že je potřeba ho koupit hned první týden po tom, co vyjde. Já jsem nikdy nepochopil ty lidi, kteří nakupují sety nebo i figurky uh, za ty obrovské ceny v tom úvodu, protože potom to padne a stojí to zlomek ceny. Hmm, nevím, jestli to jde vidět, ale někde tady máme Lego Ninja Go Zahrady, to je takový obrovský set, on stával kolem 8000, jestli se nepletu. Teď se dá sehnat i okolo 6-6,5. A tam je ta zlatá figurka, kterou jsme v začátcích byli schopni za 24 hodin prodat všechny kusy, měli jsme jich, já nevím, 5. A každou jsme prodali z těch figurek za nějakých 1300-1400 korun, něco takového. A v dnešní době už má ta figurka hodnotu 300 korun. Set je pořád v nabídce, už je to rok a něco, co je ten set v nabídce, a ta cena spadla. Přitom my jsme ty figurky prodali hned fakt jako prvních 24 hodin po tom, co jsme to zaskladnili. Přece jenom kdyby ty lidi počkali, tak už měsíc na to, ta cena byla poloviční a tak. Takže to stejný je, si dovolím tvrdit, i v rámci setu, jako takových. Takže fakt jako počkejte. Když to není fakt něco ultra vyhypovaného, jako Titanic, který stál raketu a z logiky věcí těch se asi tolik nevyrobí, když je tak obrovské a cílí asi na movitější klientelu nebo lidi, co jsou ochotni dát za stavebnici opravdu víc než 10 000 korun, tak asi takhle bych se na to jako díval a na to takhle stačí. Proč jsi se jako podnikání vybral zrovna Lego? Tenhle dotaz mi položilo už tolik lidí, že ani už nevím, jestli to po každý říkám vlastně stejně, ale princip byl takový, že on jako přeprodej něčeho je nejjednodušší cesta, jak začít podle mě podnikat, když nepočítám samozřejmě nějaký jako řemeselníky, ale tam na to už musíte mít vzdělání, pokud jako nemáš vůbec nic, a chceš něčím začít, tak podle mě přeprodej je ta nejlepší varianta, a zároveň tam se naučíš totiž nejvíc z pohledu nějakého fungování biznesu. A u nás je to v rámci té celosvětové působnosti ještě povýšený na druhou, protože já jsem se musel naučit orientovat nejenom v české legislativě, ale v nějaké jako i celosvětové legislativě řešit ty problémy nejenom, že se ztratí zásilka tady, ale ztratí se globálně všude. A tak, takže já jsem prostě jenom viděl díru na trhu a do té jsem se opřel, protože když se podíváš na ten Bricklink, out a tak, tak a uděláš nějaký průzkum na YouTube, tak zjistíš, že ty naši konkurenti jsou zpravidla spíš nějací nadšenci nejsou to prostě firmy, které by to valili hlava nehlava na objem, řešili by efektivitu. Dost často i minimálně na tom YouTube je to o tom, že jsou to nějací starší pánové s brýlema a mají sklad někde ve svém sklepě a z toho vlastně fungují, ale není to o tom, že by to dělali prostě na biznis, ale spíš je to vždycky založený na principu, že si tam jako v nějaký vedlejší místnosti skládají nějaký svý stavby a ten zbytek kostek, který se jim nehodí, tak prodávají nebo si tím financují to, aby si mohli v podstatě non-stop skládat. Neříkám, že jsou to tak všichni, No, a v podstatě mě na to přivedlo jedno video dvou holčin z Británie. Ty tenhle model dělali, dělali ho už fakt jako x let předtím. Oni pak vzali celý ty své skladové zásoby a prodali to. A já nikdy nevím tu částku, já už jsem říkal tolikrát, ale bylo to, že celý ten sklad prodali za nějaký 3-3,5 milionu korun v přepočtu na naše. Ale změna kurzu, oni to měli v librách, takže jo, no, možná to bude už i jiná hodnota, ale byla to nějaká taková částka. A já jsem si řekl, OK, tak když to mohli vybudovat oni, a oni to jeli fakt jednoduše, úplně. Fakt banální systém, jo, a když bych to srovnal s tím, jak to měli oni a jak to máme my, tak ta efektivita u nich byla úplně jako nemyslitelná, to, to nemělo jako s efektivním skladem nic společného, ale tam byla obrovská výhoda, že v jejich době ten přetlak těch prodejců nebyl takovej a ty kostky měly zásadně vyšší hodnotu, protože to Lego teprve najíždělo na nějakou tu vlnu, a tak, takže uh, oni dokázali vydělat spoustu peněz v době, kdy to bylo poměrně jednoduché a právě nemuseli řešit tady tyhle ty problémy, co řešíme teď, protože čím efektivnější budem, tím více jsme konkurenceschopní. a tak, takže to je zase trošku jiný přístup, ale tyhle dvě holčiny z Británie mě na to navedly, daj se podle mě ještě někde dohledat na YouTube, ty videa tam určitě jsou a můžete se podívat, jak to měli uskladněný, oni jeli čistě nový sety, my jedeme nebo no, nový kostky, my jedeme spíš ty použitý, to dá dává mnohem větší smysl minimálně v té dnešní době právě, kdy je ten přetlak těch prodejců. No a to je nějaké jako v kostce odpověď na ten tvůj dotaz. Jaké jsou nejméně cené dílky ve vašem skladu? Nejméně cené LEGO asi je dotaz mířen možná na stavebnici, já upřímně stavebnice tady nemám moc, takže asi se spíš zaměřím na dílky. Nejméně ceny dílky jsou ty, které se nachází skoro v každém setu a nemají nějaký jako stavitelný využití. Pro příklad, a já to tady nějak designově prohážu sem fotky, tak jsou to zpravidla takový ty technik pinový spojky, těch máme x tisíc a jsou to spíš ležáci, ne, nebo Nejsou to ležáci, ale těch kostek je na trhu tolik a nám se jich dostává do skladu tolik, že teď máme skladem asi 1500 kusů, což je nic, ale na podzim jsme jich měli kolem 6000 a teď tady za rohem nás čeká bedna, kde je tak 4 kg spojovacích technikových různých jako součástek a tam bude dalších, si dovolím tvrdit tak, 6-8 tisíc tady těch běžných černých technikových spojek. Ale jsou to věci, které Jdou sice jako na odbit, já jsem rád, když musíme je mít skladem určitě, protože dřív nebo později to někdo jako potřebuje. A občas se najdou šílenci, co jich potřebují třeba 100-200. My máme množstevní ceny. Zvýhodňujeme to, že někdo nakoupí víc kusů. Pro nás je to i zajímavější z pohledu času stráveného spikováním. Takže tohle je třeba jeden z těch uh, asi nejlevnějších dílů, nevím jestli je úplně nejlevnější, spíš to beru, občas nám ta databáze ustřelí a může být něco ještě levnějšího, ale tohle to jsou věci, kterých je fakt hodně, jsou nejlevnější, dost často jsou to i jedenkrát jeden plate, ať už čtveratej nebo kulatej, zase prohážu tady někde fotky a to jsou dílky, kterých ale jen v některých barvách, taky míváme jako tisíce, moc se to neprodává, zpravidla v těch transparentních barvách, transparent red, to jsou takový jako e, docela ležáci. Ale pak zase, není to tak dávno, tři měsíce zpátky, nám přišla objednávka a nějaký Kanaděn nám vykoupil úplně všechny e, kusy ve všech barvách, které jsme měli. Byla to objednávka snad 12-13 tisíc kusů dílků, tak to si pak jako říkáme, a safra, teď musíme zaskladnit zase další, ať máme aspoň něco skladem, protože čím větší šířku nabídneme, tím lépe se to prodává, nebo spíš tím větší konkurenční výhodu máme a když nějaký zákazník potřebuje 100 dílků a zrovna 3 z nich budou tady ty běžný, tak je potřeba, aby jsme je měli skladem, protože tím se dostaneme na přední nebo přednější příčky. Nehraje nutně roli jenom cena, ale hraje roli i to, jakou tu šířku toho skladu máme a to je asi tak jako nejdůležitější pohled na tady to všechno. Jinak, nevím, další nejlevnější dílky, tohle jsou takový jako, mohl bych se podívat, ale <laughs> vykašlal jsem se na to, přiznám se, ale už se hlavy, člověk jako ví, co a jak, dost často jsou to i nějaký pneumatiky, z takový ty, fakt, který se dávají do každého LEGO City setu, toho je vždycky jako hromada. A zase, nikdo to moc nechce, ale pak přijde nějaká objednávka, není to tak dávno, co jsme dodávali snad 1500 pneumatik, které nám tu dlouhodobě ležely a dodávali jsme nějaký jako český transportní firmě, která si asi dělala flotilu z lega svých kamionů a dodávek, který mají, takže to mě přišlo docela zajímavé. Já samozřejmě s těma zákazníkama přímo nekomunikuju, neptám se jich na to, co z toho staví. Prostě přijde objednávka, my vyexpedujeme. Ale tady jsem si to zrovna dohledal, protože když přijde objednávka zrovna takovýchhle nejlevnějších podivných dílků, který nikdo moc nechce a zničení se jich prodá tisíc, tisíc pětset nebo i víc, tak se člověk jako začne říkat, a k čemu to jako mají? Už se v tom začínám docela orientovat, doufám, že odpovědi na vaše otázky dávaly smysl a že jste dostali věci, které jste chtěli, nebo odpovědi, které jste chtěli. A pokud mi chcete položit další dotaz, napište ho do komentářů nebo použijte hashtag Saviory odpovídá, já si ten dotaz dřív nebo později vyberu a odpovím na něj. Jsem rád, že jste se dívali, doufám, že se vám video líbilo a příště v úterý zase na viděnou.